Ahoj, Zdeněk Kounovský, filmař, fotograf a cestovatel. Dneska bych ti chtěl ukázat moji novou krásku. Když jsem byl v roce 2019 dvakrát v Americe, tak jsem se do modelu 3 naprosto zamiloval. Byla to tam tenkrát novinka na trhu a já jsem věděl, že tohle auto nutně potřebuju. Pořídil jsem nakonec necelý 3 roky starou ojetinu z Německa. Je to Tesla Model 3 Standard Range Plus s necelýma 300 koníkama a rok výroby 2021. Modelový rok 2021 prošel menším upgradem. Dostal tepelné čerpadlo, dechrom a taky dvě bezdrátové nabíječky pod displejem. Tohle auto bylo vyrobené v Číně, Gigafactory Shanghai, a má LFP baterku, což beru jako největší výhodu, protože na denní bázi ji můžu nabíjet do 100%, aniž bych baterce ubližoval. Po 3 měsících a 10 000 kilometrech můžu říct, že jsem udělal mega dobře.